36. ročník Mezinárodního agrosalonu Země živitelka v Českých Budějovicích navštívili Cyril Svoboda, Jaromír Talíř, Stanislav Juránek a další představitelé KDU ČSL. Tradiční zemědělský agrosalon Země živitelka je významný nejenom pro zemědělce, protože je možné tady představit spoustu výrobků, ale je významný pro město České Budějovice, protože je to aktivita, která sem tradičně patří, která přináší rozvoj. Je to po brněnském výstavišti druhé největší výstaviště v České republice a jsem rád, že se daří tady tuto tradiční výstavu udržet, přestože ostatní se potýkají v problémech. Při této příležitosti měli možnost pohovořit s českými zemědělci a vystavovateli. A tadyhle máme náš, tenhle ten, takhle výroba všech traktorů, co je vyvážecí soupravy. Takhle jsme letitý samozřejmě. Tak děkujeme, děkujeme za přání. My vám taky přejeme volební preference teď, pořádný. To máte taky. To můžete dát. Výborně, to máte v rukou. Na této výstavě jsem vzpomněl na Josefa Luxe. A viděl jsem ten obrovský pokrok, který se v českém zemědělství stal. A určitě velká zásluha Josefova, protože Josef Lux transformoval české zemědělství do zemědělství, které bylo základem toho, co dneska se daří. Tady je vidět obrovský pokrok a myslím si, že je dobré vzpomenout na to, co udělal Josef Lux a také na to, že Lidová strana patří k zemědělství.